auto a posádka hlavně, které v té třídě 8 taky zajelo moc pěkný výsledek a už to vidím správně, byli třetí. Roman Martinec, Josef Píža. Ty občasní návštěvníci šampionátu Sprint Rally, ale když jedou, tak to není vůbec špatný. Ne, nebyli určitě ne, protože oni jedou každý závod, my jedeme sem tam, takže vůbec jako jsme na ně nestačili, ale zrychlovali jsme. Ze začátku jsme se trápili, ale pak to jelo. Nějaké nastavení jsme změnili, převodovku máme druhou, takže snad do příště už to bude lepší. Tak, zastav lidi v Renault Clio Sport.